Dlabání dýní se stalo i v naší republice nedílnou součástí podzimu. Jsme se tady sešli, už dalo by se říct tradičně, protože už to máme čtvrtý ročník, který se nám tady rozjíždí, je to dlabání dýní. V Bolaticích si tuto akci pod záštitou Českého zahrádkářského svazu nenechali ujít celé generace. Připravují to naše manželky a naše děti už v podstatě pro své děti. To znamená, že prarodičové to tady zastřešují a ta nejmladší omladina má z toho potom takovou radost. Více jak 70 majitelů šikovných rukou se navzdory chladnému deštivému počasí pustilo do práce. Letošní návštěvnost je vynikající. Kolega to tam čarkoval, mám takový pocit, že se dostal na nějakých 70 účastníků. To znamená, že v podstatě těch 55 dýní, které jsme měli, se nám okamžitě ztratili, to si koupili. Mimo to spousta maminek si přinesla a babiček, který přišli se svými vnoučky, si přinesli svoje dýně. To znamená, že to odpovídá i tomu počtu těch 75 až 80 účastníků. Opatrnou manipulací vznikaly pod rukama umělců nejrůznější strašidla a strašidelné obličeje. A paní učitelky ze školy, které jsou naše přítelkyně a kolegyně, tady přicházejí a dělají tady dílničku, to znamená, že si tady vytvářejí různé strašidýlka a ozdoby, takže je to pro ty děti taková zábava. Zajištěno bylo také zázemí s občerstvením. Připravili jsme samozřejmě pro děti drobné občerstvení, mají tady donuty, mají tady párek v rohlíku, maminky si můžou dát kafe, děti si můžou dát čaj, tatínkové si můžou dát pivko, popřípadě maminky a tatínkové si můžou dát svařáček. To znamená, je tady postaráno o všechny. Pěstitelské podmínky vedoucí k vypěstování oranžových krasavců nebyly zrovna ideální. Všem účastníkům patří velký dík, že i přes nepřížen počasí přišli a zúčastnili se této akce. A samozřejmě velký dík patří všem manželkám, našim manželkám a našim dcerám a prostě všem účastníkům, kteří se do toho aktivně pustili a zajistili to, aby celá ta akce zdárně proběhla. Z Bolatic, Radana Doležilová. Na úspěšnou akci, Hladeci, že nám to tak vyšlo. I když nám...